Forzy pokládá bombu, to se mi líbí, také hráč, kterého jsem zvolil do své sestavy. Sice ne na tradičního snajpera, ale každé body za bomplen se počítají. Alive tady zabíjí ještě Matize, mezi tím posílá krásnou hlavu na Wolfa. A tohle co Enterprise mají prostě dobyto, tady ta cesta opravdu nikam nepovede. A nakonec se to Matize společně s Forzym, kteří si to rozdělí. 1-0 pro Enterprise. Brut musí vidět prostě úplně, pokud chtějí hrát minimálně vyrovnanou hru proti hráčům Enterprise, to teď v tuto chvíli vychází Matizovi, Wolf tady taktéž pokračuje, škoda toho popfleše, který mu tady padl, kdyby na něj nepadl ten popfleš, tak je možné, že by z toho byly fragy další. Chvilenku počkali jen, aby překvapili Brut ten správný okamžik. Ale ty výběhy Enterprise umí zvládat a nakonec opravdu bude exekuce směrem na Ačkový side, je tady připravený v pitu, Matiz je naopak nakonec. Je tady ten crosshide, který postavený, ale Matiz si z toho náší sem společně hned 2 killy. Forzy jako jediný z Enterprise se s ním snaží něco udělat, ale nebude to nic víc. Než. Enterprise samozřejmě se velice rychle otřepají a budou chytit v tomhle kole určit to tempo, co možná nejrychlejší, ale si musí dávat pozor na tenhle ten molotov, to se mu ale podařilo. No a Frexos, ten je na odhalené pozici, tady by Ace mohl mít ještě šanci na případný frag, to se tentokrát nedaří, přesto všechno situace je stále lepší a lepší pro Enterprise, ti jsou v tuto chvíli situaci 3 versus 1, bombu má na svých zádech Alive, ten by se teďka nemusel úplně pokoušet o případný frag, měl být spíše položit bombu, protože oni ví přesně, kde se nachází EO. Ale tento taktéž hraje velice zkušeně. Koukal se i směrem do toho helu, kde bude mít v zádech Manguse. Těžko říct, jestli si to ještě jednou zkontroluje, vypadá to, že ano, ale Mangus. Mangus má předmířeno, 4. bod je na straně Enterprise a ti opravdu tentokrát zvolili rychlejší tempo a byla to správná volba. Matiz, nejsem si jistý, jestli se nechal vyboostit, nebo jestli se tady došel pro nějaký ten ale podívejte se, jak důkladně to Enterprise prostě čistí. Perfektní popflash, který tady padá. No a teď to všechno bude na Matizovi. Ten je dobře vypustený na střeže, tady mu hráči vybíhají, ale nezvládá svůj spraydown. Mangus tam okamžitě posílá 180, postaral se o něj a Dejs mezi tím ještě zabíje. Masakrys to sice chtěl zvrátit, ale tady byl připravený Alive. 3v1 situace, Frixos na Bčkovém sajtu s AVPčkem, to je zase jasný save. Ale to je prostě paráda sledovat hru Enterprise. Oni přesně udělají to, co je potřeba. A nejsem si jistý, jestli to je tím, že mají načtené svého soupeře. To si totiž úplně nemyslím. Já si myslím, že ono jim prostě zatím vychází v tom zápase úplně všechno. Oni se prostě přesně, jak jsi říkal, rozhodnou něco udělat, udělají to, ale ono to zatím ve 100% prostě vychází. Ne, ono opravdu jim to vychází a hlavně teď jsme to viděli. Brut to naopak nevychází a to, když se sečte, tak ten výsledek je prostě jasný. Ono v momentě, kdy Brut na tom shortu z té střechy netrefili v podstatě ani jednoho z hráčů, respektive nevyšel mu ten spray tak, aby je zabil, tak to je ten největší problém, protože tam se to mohlo celé, řekněme, odehrát úplně jinak. Mohlo z toho být výhoda na straně Brut, protože tam rozhodně byl potenciál na minimálně 2 fragy a v ten moment Massacre se sajtu s AVPčkem by udělal taktéž určitě něco jinak. Sečteno potrženo, mohl to být ten 2. bod. Ale jak říkáš, Enterprise vychází všem, Brut vychází pouze něco málo. No a kromě toho, že samozřejmě chodí pokládat bomby, tak teďka půjdou také agresivně najít poslední 2 hráče, tak aby se jich zbavili, tak aby to měli ještě o poznání jednodušší v tom případě v následujícím kole. Wolf tím ale úplně nesouhlasí, Mangus ale posílá krásný granát, takže v tomto případě Wolf, přestože získal 2 fragy, tak je to tak nějak vše, co mohl zvládnout. No a Frexos to hraje dobře, on se schovává na tom samém místě, co teď před malou chvilkou bojoval Wolf. A troufnu si říct, že tady by Enterprise úplně nemusel očekávat tuhle pozici. A hlavně je tady už pouze jeden jediný hráč, takhle blízko, kde se dostal do tohoto souboje. Nakonec to ale Mangus přece jenom zvládá, vyhrává a tedy tím pádem Brut jsou bez jakéhokoliv saveu v tom 12. kole. Ale ono jim prostě opravdu vychází úplně vše. Oni si tady vyflashují site, teď si neskontrolují svoji levou ruku, ale najednou je to Matiz, který se z toho odnese 2 killy, ale stejně je tam prostě připravený Alive pitu, který mu zbyde 16 životů. Které ale byly přesně potřeba k tomu, aby se postaralo 2 hráče, položili bombu. A tenhle retake v moment, kdy má Massacre z XM-ku, je skoro neproveditelný. Těch 16 životů s tou brokovnicí jde rozdat. A řekl bych, a troufnu si říct, že i na celkem dlouhou vzdálenost. Ale přiznejme si, že opravdu Brut, těch úhlů, těch pozic, které musí zkontrolovat, je více než dost. No a kdo se to tady může krásně zvládnout, tak to je Forsy, co ta brokovnice, respektive teď už tady samozřejmě AKčko EA, ne, nebude využito. Že to nepatří úplně mezi jeho klasickou disciplínu. 3v3, bomba položena. A tým Brut podle mě teď už samozřejmě, je to poslední kolo. Ale kdy jindy, než teď předvést úspěšný retake. Retake 3v3, samozřejmě Frexos má strašně málo životu. Tyhle ty životy už mu ani v tomto případě nestačí. Nestačí to téměř, jsem chtěl říct, také Matisovi. Ale Matiz, ten to tady krásně nakonec ještě zvládl s tím minimem. Od vlastně prvního soupeře. No a retake. Retake nakonec přece jenom jeden vychází.
A je to na B-čkovém sideu, kdy nám tady samozřejmě tenhle ten defuse také ukončí tu první polovinu a to zastavu 13-2. Ve flashi přes smoke si poradí jak s Wolfem, tak s Massacresem a najednou je to početný výhodná strana. Enterprise bomba sice bude položena, ale je to něco, co vůbec Enterprise musí řešit? No, teď už ano, protože Phrixos, ten se postaral o nejzkušenějšího hráče na straně Enterprise. Ale tady ten pík, ten už byl možná příliš a Forzy si z toho nese hned 2 killy. Jednoduše zvládnutý retake v podání Enterprise, 14. bod v světě. A teď už je opravdu hotovo. Ano, přesně tak, tady už Brut nebudou mít v podstatě jakoukoliv šanci na nějaký obrat. Oni sice položili bombu, to znamená budou mít nějaké ty finance navíc. Nebo později a hlavně i takhle obrovský rozdíl. Poslední šance, který už s tím tým Brut může něco udělat, ale tu okamžitě zastavuje Matis. Triple kill na banánu, Forzy si tady dojde ještě pro Massacrese do pitu a i v tom posledním duelu nakonec. No ale teď tuto zbraně ještě využít. No je to opravdu sázka na jistotu a na jednu jedinou kartu, protože tam je Smoke, který padá tady už na CT, ale mezi tím Live se to rozhodl vypušovat a podívejte se, tady na to nikdo nereaguje. Ta reakce ze strany Brutu přišla strašně pozdě, jako kdyby tam byla nějaká miskomunikace, Mangus ten si zapomněl nabít ty ostré náboje, ale nakonec to přece jenom dokončí hlavou, ale Mid. Tady je připravený Alive, Alive by tam může přijít na pomoc také Forcy, to se relativně daří, OK, na poslední náboj, nebo na jeden z posledních nábojů. Forcy zabijí také Matize, no a Phrixos, ten už nemá úplně moc co v tomto případě vymýšlet, nemá bombu, má sice zbraň, ale s tou se mu teď nebude úplně zachraňovat tohleto kolo nějak jednoduše. Samozřejmě nezapomeňte dívat. Neříkám, že se tady dojde a dej pro kudličku dozad. To je ještě to, co mu tomu chybělo. Nakonec ten timing bude strašně těsný a dej si tam připíše ten hit a bude to stačit. Ne, bude to stačit. Je to Phrixos, který nakonec ten duel zvládne. No kdyby mu neskočila tu hlavu. Každopádně jediná taková pozitivní věc je to, že samozřejmě budou díky k tomu, kolik bodů už prohráli, tak se budou moct dovolit téměř vždy nějaký ten nákup. Mangus tady pouští, ale krásný spray, trojice fragů, nakonec i ten čtvrtý. A co ten poslední, že bychom se tady podívali na první ace dnešního kola? Vypadá to, že ne, protože Adeis přichází a se svým díglem nedovolil ace. Ale možná opravdu ty největší problémy. Adeis se připisuje další z fragů, nakonec to byl i druhý z nich. Phrixos to každopádně vrací zpátky. No a teď tady Scout a VP, dvojice hodně zvláštní. Se pokusí ještě vykřesat nějakou tu naději, což by v situaci 2 vs 3 ještě mohlo nějakým způsobem přijít, ale ten scout to má prostě vždy hodně složité. Jo, jde dopředu. Nakonec ale zasahuje Matisse, byl to dokonce no zoom. Na druhou stranu je to ale znovu i Mangus. No a teď jsme viděli právě ten scout, který si zasáhl, ale nezabil. A to je velká škoda, protože v případě, že by Mangus spadl k zemi, no tak by to byla situace 1 vs 1 a mohlo by to být o poznání zajímavější. Tak ty zápasy prostě vypadají tak, jak vypadají. Teď tady Adeis velmi agresivně, nakonec přichází ten miss, je vidět, že Adeis není úplně tím hlavním AWP hráčem. Tohle to by třeba takový Forzy rozhodně nemyslnul a teď možná příležitost, kterou by tým Brut mohl využít, ale podívej se, tady přichází prostě připravený Matis, ten si z toho odnáší triple kill, mezi tím ještě Forzy našel EA a Massacre sice připíše si ten bomb plant, ale k čemu? Když vás okamžitě pošle k zemi Massacres, teda samozřejmě Mangus, Enterprise mají 10. bod a ten příběh je zatím úplně identický tomu, co jsme měli možnost sledovat na Inferno. Troufu si říct, která půjde jednoznačně ve prospěch jejich soupeřů. Matis to chce mít hodně rychle za sebou, rozbíjá se tady stříc Adeisově AWPčku. Ostatní 40 hráčů to budou mít o to složitější, Forcy je tady připraven také na nějaký ten frag se shortu. No a Ejo, nakonec i přesto všechno, že bych řekl, že Forcy měl mít výhodu, tak zabíjí právě tohoto hráče, ale to zase až v situaci, ve které už je to víceméně rozhodnuto. Matis získává druhý z fragů, no a Ejo je poslední naději, která v tuto chvíli padá. Vidíme tady teďka rozběh přes Ačkový long. Wolf nakonec nezískává vůbec nic. Forcy, o kterém jsem mluvil jako o hráči, který tady v každém pistolovém kole prostě získá minimálně jeden z fragů, se prosazuje i tentokrát. Ačkový site je dobit, bomba bude položena. No a Brut. Ti prostě nemají vůbec dnes svůj den. Forcy tady získává další z fragů, teď už tady padá k zemi, ale to už v tomto případě vůbec, ale vůbec nevadí. A dej jsme se taktéž tady mohl poradit s Massacresem. Chvilku mu to trvá. A podívejme se na to, no tak Massacres už to tady vzdává. Ne, že by ohodil svoji zbraň, ale vytáhl do svých rukou nůž a Deis prostě využije aspoň tady tuhle situaci, získá tedy nějaký ten frag nožem. Těžko říct, jestli to bylo bait, protože Matis mohl střílet dozad. A budou je chtít dokonat, budou to chtít dodělat, podívej se na to, Adeis tady najde ještě Wolfganga na Massacrese, Mangusen si připíše jednoduchou hlavu na Matise a tohle z toho už je možná trošičku také odevzdá, no, ze strany týmu Brut, protože ty už prostě vědí, že v rámci tohoto duelu se na nic nezmůžou a nepřipíší si ty body, které by jim třeba mohly pomoci v případné účasti na playoff.
Je to ale Wolf s Phryxosem, kteří jsou už na úplném minimum životu. Teď už je to jenom Phryxos. 16-1, dámy a pánové, ještě o jedno kolo kratší zápas, respektive a o několik kratší minut, mapa. O několik minut, rozhodně. Tady nebyly, tady se nečekalo na exit fragy, tady se nečekalo na výbuch bomby, tady to prostě jelo kolo za kolem a troufnu si říct, že tohle bylo rozhodně pod půl hodiny. Pravděpodobně ano, vzhledem k tomu, že jsme končili v 0-7, byla tam nějaká reklamní pauza, nějaká analýza, takže ano, tady ty čísla prostě hovoří za vše. Dvě mapy, které jsme mezi těmito účastníky viděli, bylo to 26 minut dáme.